Teď. Takže teď vám ukážu takový návod, jak si udělat takový ohňostroj z prskavek. Nejprve tady dáme jednu tyčku. Pak tady dáme druhou tyčku, trochu výš. Jsem už tak židli. Prvodí. Tak dáme první prskavku tady. A druhou prskavku dáme přímo nad ní, aby chytla. Což to znamená tak. Takhle, takhle blízko od ní. Teď si připravíme sirky. Nedáš tam třeba 4 teda? Co? 4 prskavky. 4 tyčky. Možná, že by to bylo dobrý. Takže uděláme si takový silvestr z prskavek. Vznikne z nich vlastně jedna dlouhá prskavka. Ještě výš dáme jednu prskavku. Tak. To chytne. A ještě výš dáme jednu tyčku. Tak. A na to dáme čtvrtou prskavku. Teď se připravte. Takže můžu zasnout. Tak. Na to nevidím, ještě mi rozsvít. Tak, zasni. 3, 2, 1. Teď. Tak, teď to pozorujte, co jsme udělali. Takže vlastně ta první prskavka odpukne. A nezapomeňte, že ty dřívka začnou hořet. Protože jsou v řadě. Takže to je vlastně takový ohňostroj. Teď se dívejte. Teď ta prskavka chytne od ty... Teď ta druhá chytne od ty první. Není to vidět. Viděli jste to? Ta jedna prskavka dohořila a ta druhá od ní chytla. Tak to. No. A teď začne hořet první dřev. První ta tyčka začne hořet. Teď chytne další prskavka. Koukejte se, jak nám to padá všechno. Tak takhle si můžete užít svůj zábavu. Ale musíte to dělat opatrně. Teď začne hořet druhé dřevo. Tato první prskavka by mohla spadnout. Teď začne hořet to třetí dřevo. A teď začne hořet čtvrtá prskavka. A to je konec, takže ještě se podívejte, jak to hoří. Takže jo, takhle to ještě zarachotí, potom to spadne. Všechny tři spadly. A poslední tam asi už zůstane. Tak a to je konec videa, tak to můžeš stopnout.